To okamžiku byl dnešní šestý dostih, 37. velká cena českého turfu konce, rovina kategorie Listed na 2400 metrů odstartován. Petr Foret posílá do čela dostihu Azteka, takže první otázka o tom, kdo bude vodit dostih, je vyřešena, ale je to pomalé, je to vlažné tempo. Srovnejte to s Temerafem z předchozího dostihu. Na čele dostihu teď Aztek před autorem třetí Meandr, na čtvrté pozici Glavalino. Pátý začíná dostih Číky Čapí, na šesté pozici Don Holling a na poslední sedmé Fernando. 2 kilometry do cíle, koně v oblouku u internátu. Tempo dostihu zatím stále průměrné diktuje žokej Petr Foret s Aztekem, obhájcem loňského vítězství v tomto dostihu. Na druhé pozici o délku za ním potom vede Pier Antonio Convertino, autora 1800 metrů do cíle. Na třetí příčku posunula Kateřina Hlubučková po bariéře Glavalína a vedle něj je tam potom favorit Meandr. Dále Dona Holinga, Jan Rája také směruje dopředu a v této chvíli je na třetí pozici za autorem Meandr čtvrtý, Glavalino pátý. Na šesté pozici zůstává Číky Čapí ze stáje Montenegro s Jiřím Chaloupkou a pole uzavírá Fernando z dostihové stáje Cedric s Milanem Zatloukalem. 1400 metrů do cíle. Tempo se zatím pomaličku, ale přeci jen stupňuje. Zdá se, že to je zásluhou Jana Ráji, který Dona Holinga, ten měl problém na startu, posunul z poslední pozice teď už na druhou. 12 do finiše, polovina dostihu, už je to hodně rychlejší. Na čele stále Aztek před Donem Holingem, třetí autor, čtvrtý Meandr, pátý Glavalino, šestý Číky Čapí a na sedmé pozici Fernando. Kilometr do cíle, koně nabíhají do lahovického oblouku. V čele dostihu je to stále Aztek. Na druhé pozici za ním autor, třetí Don Holling, čtvrtý Meandr. Na páté pozici následuje v polovině lahovického oblouku Číky Čapí, kterého už Jiří Chaloupka také posouvá blíže k čelu dostihu. Šestý je Glavalino a sedmý Fernando. Koně budou točit do cílové roviny, do závěrečné šestistovky za vedení Azteka před autorem, dále Don Holling s Meandrem, Číky Čapí, Glavalino a Fernando. Posledních 500 metrů do cíle. V čele je to teď dvojice Aztek autor a z nějšku nastupuje favorit Meandr, dále Don Holling na vnitřní stopě, za ním Číky Čapí, Fernando a Glavalino. Posledních 300 metrů do cíle, polovina finiše, autor přes zavedení od Azteka, ale Meandr stále zrychluje. Posledních 200 metrů do cíle, Meandr už se teď dostává i před autora. Závěrečných 150 metrů, Meandr má hlavu vpředu, už délku náskoku před autorem, Meandr vyhraje, Meandr potvrzuje svou vysokou třídu a je první, na druhém místě autor, třetí Aztek, čtvrtý Fernando a pátý Číky Čapí. Viděli jsme šestý dostih dnešního programu, 37. konsek velkou cenu českého turfu a nejúspěšnějšího koně historie Chuchelské dráhy, tedy nejúspěšnějšího koně, který se tu kdy vůbec představil. Čtyřnásobný grupa jedna vítěz Meandr zatím neoficiálně splnil roli favorita dostihu a zvítězil. Poprosím o fanfáru.